Takže vítáme vás u dalšího videa. A tohle video bude jako možná bude trvat 2 minuty, možná ne. A ukážem si logo. Takže vítáme vás na zpátek. A to vlastně nechceme to jako možná trochu natočil. Ukážeme vám sbírku aut. Líbila se vám, takže za tohle video se na nemůže koukat, kdo chce. Ne, nemůže, ale to moc dobře. Jsme gejů. Proto se nám to nekoupe. Já nejsem gej. Jo, ale v tom videu nic není vidět, je tam akorát tma. Protože je tam akorát tma. Ještě to je vedne video. Takže to se už... Takže můžeš natočit video, vem. No takže jsme zpátky. Tohle bylo takový malý předrušení. Ale zás. Ahoj.